Zajímalo vás někdy, proč Hitlerovo Německo označováno jako Třetí říše? Před ním totiž existovaly dvě císařské říše. Druhá říše bylo Spojené německé císařství sjednocené v roce 1871, které padlo po porážce první světové válce. Ta první byla tisíciletá svatá říše římská, začínající v raném středověku a konče napoleonskými válkami. Tuhle říši se nesmíme plést s antickou římskou říší. Tato byla převážně v Německu. Součástí této mocné říše, která v leččem může připomínat současnou Evropskou unii, bylo i České království. Čeští králové pak měli možnost společně s dalšími knížaty a biskupy volit císaře jako nejvyššího vládce tohoto území. Na rozdíl od dalších evropských zemí, jako byla Francie nebo Anglie, byl tedy císař volen svými budoucími vazaly. Čechy také dostali svého císaře v podobě Karla IV. Ten byl v Čechách první vládce tohoto jména, ale byl již čtvrtý císař Karel. Tento územní celek nás spojil se sousedními Němci a ovlivnil naše dějiny. Na začátek si pojďme rozebrat název Svatá říše římská. Přízvisko svatá získala až pár let po svém vzniku. Původní informace o volení císaře nebyly úplně přesné. Císař byl sice volen knížaty a biskupy, ale po zvolení získal titul římský král. Pro titul císaře musel zvolený panovník dojet do Říma a nechat se papežem korunovat. Papež tímto získal svůj podíl na moci, protože když nesouhlasil s volbou, tak císaře korunovat nemuseli. Proto v dlouhé historii byla období, kdy říši vládl jen král nebo více králů, aniž by jeden z nich byl korunován císařem. V takových obdobích byl v říši chaos a války. Také bylo období, kdy byly tři papežové, takže nebylo jasné, kdo by měl zvoleného krále korunovat. Často se tedy objevovala otázka, kdo je podřízen komu, císař papeži nebo papež císaři. Realita byla spíše korektní a vyrovnaná. Oba se vzájemně potřebovali. Císař papeže a jeho stát chránil, zároveň udržoval v říši moc katolické církve. Titul císaře s posvěcením papeže mu také dával potřebnou prestiž pro vládu a udržení pořádku v říši. Římská říše zase odkazuje na antický Řím, největšího impéria v dějinách lidstva. V pozdější fázi Říma mu vládli Cezarové, od toho odvozený titul císaře. Odkaz na původní římskou říši je důležitý. V roce 395 se římská říše rozdělila na západní a východní Řím. Svět měl tedy dva císaře. Západní se sídlem v samotném Římě o 100 let později padl a jeden císařský titul tak zanikl. Byl obnoven až v roce 800, kdy za pomoc proti Lombardům byl papežem na Vánoce tohoto roku korunován za římského císaře Karel Veliký, král Franků. Frankové byli původně germánský kmen a z jejich státu vychází dnešní Německo i Francie. Karel Veliký položil základy budoucího obnoveného středověkého císařství. Po smrti Karla nebyl někdo z jeho dědiců schopný říši udržet a ta se tak rozpadla na tři části. Císařský titul zase zanikl. Ze západní části se v pozdějších letech stala Francie. Středofranská říše byly středověké Burgundy a z východní se v pozdějších letech stala naše svatá říše římská. Ta vznikla až o 200 let později pod novou dynastii venenou Saským Otou Velikým. Jeho otec vévoda saský Jindřich Ptáčník byl zvolen východofranským králem po smrti dědiců po Karlu Velikém. Ota byl také zvolen a budoucnost si vydobil slavu při vítězství proti Maďarům, tehdy ještě najezdnického kmenu, který porazil společně s českým vládcem Boleslavem. Také se mu podařilo dobít Itálii. Ota chtěl pokračovat v dědictví Karla Velikého, i přesto, že nebyl jeho příbuzným a nechal se papežem korunovat císařem. To je oficiální počátek Svaté říše římské v Německu. České knížectví se připojilo k říši v roce 1004. Kníže Jaroslav měl nestabilní pozici a tak se dobrovolně rozhodl připojit k říši pro vlastní bezpečí. V roce 1085 pak byl Vratislav II. Jako vůbec první český panovník korunován za krále Čech. Titul krále mu byl udělen za jeho věrnou pomoc císaři Jindřichu IV. Královský titul se však ještě netýkal celých Čech, ale pouze Vratislava jako osoby. Po jeho smrti byl dědic českých zemí opět knížetem. Stejně byla královská koruna udělena jedním z největších císařů říše, Fridrichem Barbarosou, Vladislavovi II. Dědičný královský titul získal pro Čechy až Přemysl Otakar I. v roce 1212. V té době byla ve Svaté říši římské občanská válka o císařskou korunu mezi Filipem Švábským a Otou Brunšvickým. Přemysl využil své výborné diplomatické schopnosti a během války chvíli bojoval s Otou a následně zase s Filipem. Čechy byli pro oba z nich mocný spojenec a tak oba potvrdili Přemysla Otakara jako českého krále. Ale aby toho nebylo málo,
tak později vytvořil Přemysl koalici za účelem zvolení úplně jiného císaře. Byl jim sicilský král Fridrich. Ten císařskou korunu nakonec získal a za pomoc vystavil pro Přemysla Otakara zlatou bulu sicilskou, která přisuzovala Čechám dědičnou královskou korunu. Čeští králové byli pro císaře vždy velký spojenec nebo silný nepřítel. Přemysl Otakar II., král železný a zlatý, se chtěl sám stát císařem. Proti němu stál Rudolf Habsburský, který s pomocí maďarského krále porazili Přemysla v bitvě na Moravském poli, kde také český král zemřel. První český král, který byl zároveň císařem, byl až Karel IV. Za pomocí otce Jana byl v roce 1346 zvolen v Bonnu římským králem a v roce 1355 se dostal do Říma, aby byl korunován i císařem. Karel IV. Byl nejspíše největším českým králem a jeho císařství bylo úspěšné. O něm i obou Přemyslech jistě budoucnost vzniknou vlastní videa. Pro říši je ale důležité zmínit, že prosadil zlatou bulu Karla IV., jeden z nejdůležitějších právních zákonů. Ten pevně stanovil stabilních 7 velitelů císaře, takzvané kurfiřty. Byli jimi arcibiskupové Moučský, Kolínský a Trevírský. Ti zastupovali duchovenstvo. Světskou moc zastupoval král Český, markrabě Braniborský, vévoda Saský a falckrabě Rýnský. Ani jeden z Karlových synů se císařem nestal. Václav IV. Zikmund byli zvoleni římskými krály, ale méně schopný Václav se nedostal do Říma na korunovaci. A když byl římským králem konečně zvolen Zikmund, tak v tu dobu byli v Evropě 3 papežové zároveň, takže nebylo jasné, ke kterému se přidat. A také ho v Čechách trápili husité. Císařskou a českou korunu zároveň nasadil až v 16. století Habsburg Ferdinand I. Dynastií na římském trůně se vystřídalo mnoho. Nejvýznamnějšími a nejdéle vládnoucími byli rakouští Habsburkové, další Lucemburkové, Štaufové či Wolfové. Císař, jako další vládci Evropy, měl pod sebou své vazaly. Králové, biskupové, arcibiskupové, knížata a zástupci svobodných měst se pak mohli scházet na jednáních o klíčových záležitostech říše. Schvalovat zákony, volit císaře nebo ho naopak svrhnout. Pravomoce vazalů většinou záležely na moci císaře či papeže. Svatá říše římská neměla hlavní město. De facto jí mohlo být místo, odkud zrovna císař pocházel, takže za Karla IV. To byla Praha. Ovšem, kromě prestiže, to město nic nepřinášelo. Sjezdy se pak konaly ve svobodných městech, které byly většinou času neutrální. Svobodným městem byl například Norimberg, Hamburg nebo Aachen, česky Cáchy. Právě Aachen by mohl být historickým hlavním městem říše. Vládlo tu Karel Veliký a velkou prestiž vždy znamenal fakt, když byl nový císař zvolen právě v Aachenu. Ale ne vždy to bylo možné. Říše nebyla nikdy jednotvárná, hranice se posouvaly a moc císařů se zvětšovala či snižovala. Velká změna přišla s nástupem novověku a s příchodem reformace církve. Píše se rok 1521 a na říšském sněmu ve Wormsu se hájí jistý Martin Luther. 100 let po Janu Husovi je dalším, co poukazuje na chyby katolické církve. Na rozdíl od Husa není upálen, protože císařův slib, že pokud na sněm dorazí, tak mu bude zajištěna bezpečnost, byl dodržen. Ovšem společně s papežem ho prohlásí za kacíře. A jasné, že trestu by neunikl, kdyby do hry nevkročil saský vládce Fridrich III. Moudrý. Luther pod jeho ochranou vytvoří novou víru, luteránství. Pro císaře je nejhorší fakt, že se k Lutherovi brzy připojí více německých vládců. Na sněmu v Augsburgu v roce 1530, i přes protesty papeže, je nucen císař uznat luteránství jako respektovanou víru. Luteránství a další nové protestantské víry se šíří po Evropě. Spor o to, jestli by měl císař vést katolický nebo protestantský císař, bude eskalovat v následujících letech. Císaři jsou nadále katoličtí Habsburkové, ale v roce 1608 na více popudu vzniká protestantská unie pod vedením Fridricha Falckého. Brzy na to vzniká i katolická liga. V Čechách se v tu dobu protestantská šlechta zbouří proti katolickému císaři Ferdinandovi II. A zvolí si jako krále právě Fridricha Falckého. To znamená válku. I když je Fridrich po jedné zemi poražen císařem, tak většímu celoevropskému konfliktu nejde zabránit. Vypukla 30letá válka. Ta po naprostém vyčerpání obou stran končí vestfálským mírem. Ten nikomu nepřisoudil vítězství. Titul císaře bude nadále v habsburských rukou, ale zároveň ztratí velký vliv nad říší a svoboda vyznání bude pro protestanty zaručena. Od této chvíle bude císařství mířit k pádu. 2. prosince 1804 se Napoleon Bonaparte se souhlasem papeže prohlásil císařem Francie. To znamenalo, že se v západní Evropě objevily dvě císařství, což byl fakt, který nemohl zůstat bez odezvy.
Proti Francii vznikla rozsáhlá koalice, tvořená Brity, rakouským císařem svaté říše římské a dalšími. Ovšem Napoleon byl geniální vojevůdce a rakouského císaře Františka porazil takovým způsobem, že ho mohl donutit svatou říši římskou rozpustit. Tisíciletá říše tak zaniká 6. srpna 1806. František později vytvoří rakouské císařství, které ovšem už nemá takovou moc ani prestiž. Rozdrobené německé státy se přestvoří v německý spolek a v roce 1871 jsou pod Pruskem sjednocení krví a železem ve společný stát. Ale to už je jiná historie. Děkujeme vám za sledování našeho videa. Pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like. A jestli máte zájem o více podobných videí, určitě nám zde zanechte odběr.